Čau, dneska jsme si s klukama vyzkoušeli, jaké je to být Neo z Matrixu v CS2. Tady máte čas, který vede přímo na video, pokud chcete přeskočit krátké vysvětlení, jak to funguje. Ještě bych chtěl dodat, že proběhne vyhlášení giveaway a taky se určí giveaway nová. Více informací budete mít v popisku videa. Tady s Hydrosem vám to názorně předvedeme. Příkaz, který jsme používali, byl host timescale, ale má tři různé hodnoty. 0,3 znamená, že hra bude skoro třikrát pomalejší, 1 je klasická hodnota, takže se nic nemění, a 2 dvakrát urychlí hru. Je dobré si nabindovat tyto příkazy, já jsem je měl na božích tlačítkách na myši, ale kluci si to dávali i na F1, F2 a F3. Aby tyto příkazy fungovaly, tak musíte mít zaplé svrčíc 1. Všechny příkazy najdete v popisku. A teď něco málo ke sponzorovi. Sponzorem dnešního videa je SkinsMonkey, kde můžete velmi jednoduše a rychle tradovat své skiny. Pokud kliknete na tuto ikonku, zadáte můj kód TRIBE, tak dostanete až 5-dolarový bonus při dalším tradu. A navíc, pokud vám pochybí peníze na trade, tak se můžete dobít s 35% bonusem díky využití mého kódu. SkinsMonkey přijímá širokou škálu platebních metod a kdybyste neměli zrovna co tradenout, tak se můžete účastnit pravidelných giveaway, které SkinsMonkey pořádají. Link je v popisku videa. Čím? P250 jsem ti dropl pod tebe. No tak tím. Pojď v tupak. Jdeme long mid. Jdeme temple, pojď. Já se letkám. Proběhneme to, jo? Pojď. Počkej. Ty jsi zpomalil! Tak to byl ultra fail. Nevadí, nestraje se. Můžu, já se trfím příště. To jdeme zkusit. Já to píknout tam. Já se tam zpomalím, ať mám delší čas toto, fliknout na hlavu. Já mi to zapálili zas. Přesto nejde nic vidět. Já jsem ho viděl na poslední chvíli. Aha, děti. Tak jo, hrej si. Kamu, já nemám ty power, jsem má nějak ty naučený. What? Tak to by je. Nahoře a je. OK. Ti dali jiný výmaz. Jsi smoktal okno. OK. Letí, veči. Zrychlím a píknu, jo? Jo. Paním ti konektor. Počkej, když budeme... Pušuje záda. Flash? Pouchni už. Ne, 2 double peekly, Rambus hodili. Kur. Dej mu. Yes. Dva byly okno. Nemáš bombu. Uf. Nalevo. Ty jsi zabil. Nalevo. Au! Na schodech. Ty, večer, nech to takto. Na schodech, minus. Ještě náčku určitě jeden. Jdi do paláce pomalu. OK. Utíkám. Skody, minus. Tři prasovní dny to bude trvat, počkej. Tak jsem fejnul jump, nevadí. Tak jsem famalou. Podle mě ještě jeden na sajtu. Počkej, zrychlím no. Si, jo? Nejenom na chvilku. No. Neviděl jsem. Tato by mělo být clear, podle mě default. Okay, default? Smukli z jungla. Já se rychle skočím. Ok, zrychli si a pojď. Skody. Understars. Dostal hity. Zapaluju. Počkej, nech to pomalé. Než natáhnu ten molotov, tak to trvá půl hodiny. One eternity later. Tak se počkáme. Okay, tak. Takhle jo? Default. Ta trojka. Počkej. Low HP. On musí píknout. Třebí. Ide, dívej se na stín, nebo já vidím stín aspoň. Levo. Boom. Ok, vypo je cesta. Čili zpomalím si. Dobrá, nech zpomalé, ne? Je tam. Není. Už ani, už spí. Dám normální.
Okay. Pod schodama, zpomaluju. Jdu pomalu palác, jo? Jo. Zašel zpátky na trojku, podle mě. Asi underbalk, bacha. Saj to, default. Jo, skočil na defaultu. S rychlem zpomalím, jo? Jo. CT, minus a default. Pojď, dávám, nice, normální speed. Tak to zrychlil, nikdo nevidím. Já se vlastně na Bčku, nebo tam bych. Smoknu CT. Pojďme, na B, pojď. Já budu to fejkovat. Ok, dobrý fake. Nejednuli. Dva nejednuli. Triple nade. Proběhl jeden. Já 50. Zrychluju si a utíkám. A ještě flashuju, jo? Jo, tam pojď. Tam normální speed. Jo, pojď. Nikdo. Tohle je na schodech. Pod schodama dupl, nalevo, na schodech. Dělal se schody. Close, minus. Close. Natahuju vipo. Skáče. Flashu out. Flash, otočit. Na close. Nice. Rechlo, jo? Jo. Na setu, nedal underball. Skáče nahoru, nahoru. Wow. Zkus se, kdyby mě dal hlavu, tak jsem mrtvý, no. Můžu se rychle zapít, on mi to zabít celá web hrát. Entry na A. Můžeš teď ty, jak chceš. Na schodech. Minus. Auto. Ne. Oh, nevadí. Jeden okno. Hropala tvýho speedu. Počkej. Řeknu fast speed, jo? No. O, mám kill. Můžeš, dej. Nasaj to. Ty trefuješ s tím fast speedem, more. Skočí někdo tam, nasaj to. Mám ho. Ještě jedno. To mi budou pušovat mid. Já se pušovat mid. Na schodech. Auge? GG. Nevadí. Vypálím. Je tady. Short location. Low kitchen, ale pečko. Short, ne? To slyšel. Poslední kitchen, ale pečko. Yes! Oni hrají na CT, kámo. Jsou všichni v CT smoku. Pojďme B, diplant na B. Takže dám normální rychlost, jo? Jdeme, rychle. Smokuju dveře. Dveře. Nešel nám. Prošel. Si. Džungle. A jsem na stairs, nebo
Ram. To ano. Džungle je furt. Dělám se tam. Už není. Flashnu out z paláce. A zrychlím to, jo? Jak to poletí. Ano. Teď. Tete. Hodně tete. Budu potřebovat flash. Pojď, pojď. Smoke under pát. Na CT jich je hodně. Je jeden v molotovu. Na CT, na CT, na CT. Jsi to zpomalil. Jsi to zpomalil zrovna, když je vyběhli, takže mě měli open. Ježiš, jo, close. Ježiš ke mně, kámo, já mám AKčko. Další. Všichni idou. Jak to? Počkej, nech, máme výhodu, drž to. Jak ale že všichni teďka budou normálně to chillovat. Počkej, v pohodě, to nás neflashne. Zrychlím, zpomalím, jo? Uh-huh. Kamo, jak? GG. Zpomalil jsem to. Yes! Pěkně, pěkně. Uh-huh. Hej, tak ty... Bacha, stream na tebe. Ten blind. Okno. Ale je ve smoku. Můžu zpomalit, zrychlit? Ano. Yes. Kitchen, můžeš panu, můžeš kvělat. Jdu. Blind pro tebe. Bečko. Jo, short. Pojď, držím kon. Přebím. A jdu zpátky na mana jungle. Můžu se pohodit plně kterou. Lavička. Skočil. Ok. Aha, tak ne. Nice. Let's go, ty vole. Pojďme. Napravo. Minus jeden. Ještě jeden. Napravo, skautka. Pojď hrát se smokem. Čekám. Pohrát se zavé. Můžu hrát short. Je napravo fokně. Connector close, nikam prostě šel asi Andra nebo Connector, bacha. Jo, slyšel jsem ho. What? Veře taky jde. Pokud se vám tento typ kontentu líbí, budu rád, když mě podpoříte lajkem. Také se vám bude líbit podobné video, ve kterém jsem byl neviditelný. Máte ho v pravém horním rohu. Nová giveaway bude o toto AWP Fever Dream. Více informací najdete v popisku. A teď na vyhlášení té lednové. Jelikož se mi nepřihlásil ani druhý minulý výherce o AKčko Blue Laminate, tak se o něj zatočíme taky. Takže první výherce získává MQ a tím je... Sulipes, ok, zvláštní nick, ale gratuluji, vyhráváš teda MQ a pojďme si teda rovnou zalosovat o výherce toho AKčka. A vyhrává to Anonymous. Panové, velká gratulace oběma, kontaktujte mě na Discordu nebo na Instagramu, opět máte 14 dnů na to si to vyzvednout. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.